Co tady furt to děláš? Prostě kup to. Překlikni se, vole, na ty stránky dole. Hodinky 365. Dole ne, v popisku to najdeš. Dole v popisku je odkaz. Ano, tak Fenixi na to rovnou 7. klikni. Dupej, klikej. A prostě tam dej tu objednávku. Už to udělal? Výborně, gratuluju ti. Ahoj. Čau. Fenix 7 je jenom jeden, ale má 22 jednotlivých variant. No a v tom, aby se čert vyznal. Ale vy máte nás a my se v tom vyznáme, takže vám poradíme. Jako první krok byste určitě měli udělat to, že si vyberete, jaká velikost vám sedí, protože Fenix 7 se dělá ve třech různých variantách. Jako první máme Fenix 7S, který má průměr pouzdra 42 mm a úplně nejčastěji po něm sáhnou, řekněme, ženy anebo muži s útlým zápěstím. Takže pokud hlavně největší výhoda, že je tam hromada barevných variant, což rozhodně ženy rozhodně ocení, anebo také, že to je prostě malý přístroj, který třeba docení nějací sportovci, kteří chtějí ušetřit váhu. Jako unisexovou položkou se jeví Fenix 7 bez žádného označení, který má 47 mm a který se teďkom dostává čím dál tím větší oblibě u žen. Protože když jsem teďkom ve středu na prodejně, tak často si ženy přijdou právě pro tu 47, je to z důvodu větší výdrže baterky. Ale je to unisexový model, který bych nabídnul jak ženě, tak muži s jakýmkoliv zápěstím a nikdy s tímto modelem neuděláte špatně. A úplně největší a řekl bych asi i nejulíbenější modelem je potom Garmin Fenix 7X, který má průměr 51 mm. Spousta lidí z tohoto modelu bojí, že je moc velký, ale nakonec si to nasadí na ruku. Konec konců my dva máme oba průměr 51 mm, hodinek, ne ruky. No a musím asi říct, že to nejpadá úplně strašně, ne? Co si myslíš? Pohoda, úplně v klidu. Každopádně po tomto modelu sáhnou nejčastěji muži, protože je prostě velký, ale dokonce i některé ženy sáhnou po tomto modelu, protože co velký displej, teda velký průměr se rovná velký displej a hlavně velká výdrž baterie. A co je možná úplně největším plusem tohoto modelu nebo této velikosti, tak je to LED svítilna, co znamená, že uděláme tady tohle. A tohle na 7S a 7 prostě neuděláte. Má to pouze model 7X, potom to má vlastně ještě Tactics, který mám na ruce já, a potom také ještě nový model Garmin Enduro 2. A ženy, nebojte se nosit takhle velké hodinky, protože vypadáte správně jako správné pankerky. Když se podíváme teďkom na tabulku jednotlivých výdrží baterie, tak jde vidět, že prostě čím větší velikost, tím delší výdrž baterie a tím také větší displej, jak už jsem říkal. Každopádně 7X je prostě jasný titán, co se týče výdrže baterky, a ostatní modelům prostě nestačí. Ale když si to řekneme upřímně, vybírejte spíše podle toho a se s těma hodinkama cítíte dobře, protože každá velikost v jednotlivých Fenixu 7, 7S, 7, 7X mají dostatečně dlouhou výdrž baterie pro nějaké normální používání. Musím říct, že prostě tu maximální výdrž baterie, kterou má 7X, využije opravdu hrstka lidí. No a hlavně ji vybírejte podle toho, kde budete chtít používat ty hodinky, protože pokud budete chodit na nějaké dálkové treky a třeba, já nevím, budete, řeknu, 2 týdny trek po 5 hodinách každý den, tak rozhodně třeba Fenix 7S vám nemusí stačit, ale sedmičky už jo. Víte, že vám úplně nezáleží na tom, jak ty hodinky vypadají, tak si klidně vemte ty sedmičky a neberte prostě 7S. Přesně tak, ale hlavně se prostě cítíte dobře, to je vždycky to nejdůležitější. Druhým krokem je rozhodně vyberte si materiál, z kterého je vaše sklo, protože máme dva různé materiály, ať to první je minerální s úpravou Corning Gorilla Glass a to druhé je safírové. Předesílám na začátek, že kromě toho, že to jsou dva různé materiály, tak je tam také rozdíl ve funkcích, které budeme rozebírat později. Já začnu takovým prvním sklíčkem, kterým je to safírové. Toto sklíčko, řekl bych, že se považuje za to prémiovější a možná už současně i oblíbenější, protože je téměř nepoškrábatelné, co znamená, že při nějakém denním používání se prostě jen tak nestane, že by tam vznikl nějaký škrábanec o futra a podobně, ale zase na druhou stranu je toto sklíčko o něco křehčí. Přesně tak, minerální sklíčko s úpravou Corning Gorilla Glass je sice méně škrábanců vzdorné, ale je pružnější, což znamená, že když třeba, já nevím, někde spadnete při běhu, bouchnete o skálu nebo spadnete na bajku, tak snáze přežije než právě ten safír, který je sice škrábanců vzdorný, ale je křehčí, což znamená, že se může vysypat. Ale i když se bojíte škrábanců, tak potom můžete nalepit na sklíčko Corning Gorilla Glass nalepovací ochranné sklo, kterým potom přejedete právě těm škrábancům. Některým se to třeba z estetického hlediska úplně to sklíčko nelíbí, tak můžete sáhnout třeba po ochranné folii nebo takový těch hydro, nevím, jak se jmenuje. No, tak to jsou taky takové ty hydrofolie. Takové prostě ty hydrofolie. Ano. Teď jenom k těm funkcím, protože liší se vlastně Gorilla Glass a safírová verze. Safírová verze má navíc multifrekvenční příjem GPSky, což je za mě opravdu důležitá věc, pokud to myslíte se sportem vážně, protože ten příjem je o něco lepší.
A to druhé, co je, takže je tam větší úložiště 32 GB, myslím, že dvojnásobné, že to má 16, to má 32, což znamená, že se vám tam potom vleze více koutů světa ohledně map, protože jestli se nebyl to tak, topografická mapa Evropy zabere celkově nějakých 11-12 GB, tudíž logicky, ještě když odečteme, řekněme, nějaký systém a tak dále, vám tam zbyde potom nějaké 2-3 GB na mapy. Oproti tomu, že máte 32 GB, tak se vám tam vleze skoro všechno. No, kdybych to tak zhrnul, tak je to jednoduché, co se týče map. Bouchnete tam prostě Evropu a bouchnete tam topografický voucher a máte zaplněno. A co se týče více pasmového snímání GPS, jak to používá jenom Dominik a Bytek, jinak to prostě není úplně potřeba, protože ty kilometry už jsou tak docela přesné a nejlepší poměr cena výkon, co se týče baterky, je teďkom rozhodně snímání všech satelitů bez více frekvenčního pásma. I tak to stačí, za mě je tam ušetřených docela dost peněz a pokud se bojíte o Gorilla Glass, nalepte si tam sklíčko a ušetříte prostě, já nevím, třeba 5 litrů, buď si zaleďte na dovolenou, anebo si dejte více piva. A nebo pokud chcete prostě to nejlepší, tak si pořiďte safírovou verzi. I takový lidé se mezi námi najdou. Co máš tu vůbec ty? Já se nebudu zmiňovat. Má safír. Tak. Třetím krokem je, vyberte si, jestli chcete solární dobíjení. Řekněme, pokud jste se v druhém kroku rozhodli, že chcete safír, tak už nemusíte řešit solar, protože safír rovná se solar. Nenajdete prostě model, který by byl se safírovým sklíčkem a zároveň neměl solární dobíjení. Pokud chcete takovýhle model, šáhněte po Garmin, ne Delta Pro Tactics, ale Garmin Tactics 7 Sapphire. Nevím, vlastně to s tím solarem, tak ano. Nic. No, ale jednoduše řekněme si to o tom, že když si vyberete Safir Solar, tak je tam rozhodně snížena čitelnost, čím musíte počítat, že na přímém slunci to může jít hůř vidět a můžou být větší odlesky. Oproti tomu právě to solární dobíjení, zvážil bych, jestli to tam dávat, pokud jste se třeba rozhodli, že jste gorilu, tak možná bych i zvážil, že tam ten solar nemusíte mít, protože ono, řekněme, dobíjí to, ale není to prostě žádný jako game changer, že byste si řekli, tyjo, to prostě to. To je úplně co jiného. Prostě to vydrží o tolik let, to je neuvěřitelné. Třeba já konkrétně tekom v červenci jsem se dostal na nějakou průměrnou hodnotu 34 900 lux hodin. Je červenec prostě, teda teď už je srpen, ale když jsem to psal ten článek, tak jsem mimochodem článek dole v popisku. tak bylo 34 900 a bylo to vlastně tím, že když jsem byl třeba přes týden v kanceláři, tak jsem moc nenabral těch lux hodin, ale třeba když jsem byl na horách o víkendu, dostal jsem třeba na 130, 140, 150 tisíc a pak mi trvalo průměr nějakých 35 tisíc. Přičemž vy se musíte dostat na 50 000 lux hodin denně, aby se to dobilo o tu hodnotu, kterou právě předesílá Garmin. A vemte si, že od pátku do neděle jsme byli teďkom v Tatrách, dělali jsme tam běhy okolo 2 hodin a předtím jsem nic moc nedělal a stejně mám průměr 59,6. Ano, takže a my jsme trávili opravdu hodně času na slunci, takže vidíte, že dostat se prostě na to prodloužení baterie se dostane třeba nějaký cestář, který prostě pracuje neustále pod širým nebem. A kamení tam rozkoukal, když silnici štětoval. Co se týče vlastně toho výběru, tak nejširší výběr má asi teďkom klasická řada Fenix 7 a Fenix 7S, protože tam si můžete vybrat buď úplně bez solaru, Solar Mineral, anebo Solar Sapphire. Co se týče verze 7X, tak ty mají jenom vlastně Solar Sapphire a Solar Mineral. Doufám, že vám to třeba nějakým způsobem pomohlo a pokud byste třeba měli nějaké otázky k tomu, jak ještě vybrat ten Fenix 7, protože opravdu je tam 22 variant a někdy to může být docela složité, tak samozřejmě nebojte se nám napsat dolů do komentářů, kde vám samozřejmě potom odepíšeme, nebo spíše Matěj vám odepíše, protože ten odepisuje častěji. Ale nepište mi tam, který řemínek je hezčí, jestli kůže nebo kovotah, protože to ty vole, já nevím prostě, jo. To si musíte vybrat vy sami, to už je na vás. Ano, nebo si prostě kupte to nejlepší, Safir Solar Fenix 7X. Ano, s kovotahem a se silikonem a vyberte si prostě potom, jak chcete. A nebo si kupte nějaký neoriginální řemínek u nás, třeba tady tenhle nylon za 2 kilča, no dobře, kecám, za 350 korun a budete šťastní jako já, anebo Dominik. OK, toto je od nás skutečně všechno. Pokud vám toto video pomohlo nebo se vám líbilo, tak budeme rádi za jakoukoliv formu podpory, ať je to like, komentář, odběr, sdílení, popřípadě zvoneček, který vás upozorní na jakékoliv nové video. Z naší strany je to skutečně všechno. Mějte se hezky a čau čau. Mějte se hezky, kupte si Fenixy, budete šťastní, ale rodina nebude šťastná a nezapomeňte ten správný čas. A vaše konto nebude šťastné. Tak nějak. Nezapomeňte ten správný čas koupit si Fenixy. Je teď. Už byl a vy je furt nemáte. Ano.